prodloužení. Tady prostě máš, tady máš drátek. Zkoumej tu hlavu. Tady máš drátek. Taky kulatá. Teď jsi rovný. Narovnej se. Máš kulatý záda, Inčo. Inčo, postav se a jenom se mohli takhle uvaset. No a už ne, už jsi kulatá. No? Děcka, Tak no. to oni nedají. No. A my děláme s nima. Koníčku, vraníčku. Se jako trénujeme, ale my to prostě... A tak kdyby udělali tohle jenom, že by zůstali rovně a udělali jenom jako jenom takhle rukou do strany. a jenom jako pokrčili kolena. Zkusíme, jestli něco takového jenom. Ano, jo. Jo. A ne, ani se nenaklání. Ale na začátku můžete sednout na paty jenom. Nebo tam dělat ten klep.